věci, viď? A to ještě nevíme, co žije v pralese a tam v těch státech všude. Tam musí být takový krásy, doslova krásy. Sice nebezpečný někdy, že jo, ale krásy. No, to jako... Pane kolego, nezbyly vám nějaké doutníky? Mám tady ještě dva. A můžete mi jeden dát? Ale s radostí, vítejte na tom našem... No, šmátra, kam by tu nožičku dám.